Pedri nebo Vinicius Junior. To jsou momentálně jedni z nejlepších hráčů na světě a největší budoucnost fotbalu. Jak ale fotbal bude vypadat třeba za 5, 10 nebo až 15 let? To se dozvíte v dnešním videu. Nejdřív se ale podíváme, jak dopadne sezóna 2023-2024. Premier League vyhraje Manchester City, což bych i očekával. Na druhém místě prý bude Liverpool, potom Tottenham, Aston Villa, Arsenal, Newcastle, Manchester United a tak dále. Nejlepším střelcem Premier League bude podle FC 24 Erling Haaland se 27 brankama. A do Premier League postoupí Leeds United nebo Leicester City. Ve francouzské lize vyhraje Oscore Paris Saint-Germain. Serie A ovládne AC Milan pouze o 8 bodů před Interem, což je hodně zajímavý. Na třetím místě je tady Lazio, potom tady je Atalanta, no a se stoupí Cagliari, Lecce a Frosinone. Eredivisie prej vyhraje Ajax, no tak to se 100% nestane, ten je momentálně na poslední příčce. Každopádně Feyenoord na druhém místě, to je docela realistický. Pak tady máme AZ Alkmaar, PSV, Twente, Utrecht a tak dále. Borussia Dortmund podle FC 24 konečně zlomí sérii Bayernu Mnichov a tak vyhraje Bundesligu, což je docela smutný pro Harryho Kanea, který tam zrovna přišel a vypadá to, že nevyhraje teda žádnou trofej. Do Bundesligy prý postoupí Hertha Berlin, Schalke a v baráži si zahraje Hamburger. V lize to vypadá na hodně zajímavý souboj. Barcelona a Real Madrid získali oba přes 90 bodů, ale nakonec Real vyhrál o pouhý 3 body. Top 4 se mezi ně umístilo Atletico Madrid nebo Real Sociedad. Evropskou ligu si zase klasicky zahraje Sevilla, 6. skončí Real Betis, Athletic Bilbao a tak dále se stoupí Alaves, Las Palmas a Cádiz CF. A portugalskou ligu vyhraje třeba Jurásek nebo Alexander Bach, který samozřejmě působí v Benfice a vyhrajou o 13 bodový náskok, což teda hodně hustý. Na druhém místě Braga, tu bych tam úplně neočekával, spíš třeba Sporting Lisabon, který tady v tom experimentu skončil na třetí příčce, potom tam je Porto, Rio Ave a tak dále. AZ Alkmaar podle FC 24 vyhraje konferenční ligu, kde porazí Ferencváros ve finále 3-2 na penalty. Evropskou ligu vyhraje Bayer Leverkusen, který porazí ve finále 2-1 Paris Saint-Germain. Liverpool právě proti Paříži vypadne ve čtvrtfinále 4-3. Sparta prohrála v osmifinále proti Realu Betis 4-3 takté. A Slávie vypadla v úvodním kole proti Unionu Berlin 6-5. A ligu mistrů podle FC 24 vyhraje FC Barcelona ve finále proti Neapoli, který opět porazí na penalty. V semifinále jsme mohli vidět třeba Porto nebo Bayern Mnichov, tady jsme měli AC Milan, Inter a tak dále. A City prej vypadne proti Portu, no tak to teda úplně nevím. Nacházíme se na konci páté sezóny v roce 2028. Anglický lize stále vládne Manchester City, který porazil Arsenal o 13 bodů. Třetí je třeba ale Aston Villa, čtvrté je Tottenham, Chelsea, Liverpool a tak dále. V Ligue 1 to opět rozdrtila Paříž o 12 bodů, porazila Monaco, pak je tady Stade Reims, Losc Lille, Lens. Zatím to není zas tak překvapivý. V Serie A vyhrál Inter Milan, druhý je AS Řím, Neapol, Fiorentina, Lazio, AC Milan, takže docela realistický. Co Eredivisí? OK, a jak skončil až třetí, tentokrát ligu vyhrál Feyenoord o skóre před PSV. Bundeslize už je konečně nějaký překvapení. Bayern Mnichov skončil až na čtvrtém místě, třetí je Borussia Dortmund a ligu vyhrál Bayer Leverkusen. Sestoupila třeba Hertha Berlin nebo Werder Bremen, na 14. místě je Hamburger, pak tady máme Stuttgart, Hoffenheim, Union Berlin a tak dále. Portugalskou ligu ovládla Benfica stejně jako v první sezóně, druhý je Porto, pak tady máme Sporting, Bragu, takže zatím to vypadá docela realisticky. Ve Španělsku to tentokrát ovládla Barcelona s 93 bodama, druhé je Real Sociedad, až na třetí příčce se nachází Real Madrid pouze se 72 bodama. Atletico Madrid je třeba 6. Villarreal až 9. 10. Sevilla, 12. Valencia, takže tady už to zas tak realistický není a třeba se tady dostalo Tenerife, který bohužel spadlo do druhé ligy. Konferenční ligu ovšem vyhrál Newcastle United, který ve finále porazil Lazio 1-0. V semifinále byl třeba Ajax nebo Salzburg, tady se můžete prohlídnout další týmy. Evropskou ligu vyhrála Barcelona 3-0 proti Wolfsburgu, no tak to teda nemyslím úplně realistický. Liga mistrů se teprve ještě bude hrát a v finále bude mezi Manchester United a Realem Madrid. Vypadá to, že se začalo dařit opět Borussii Dortmund, která se dostala až do semifinále. První český tým, který se nacházel v nějaký evropský soutěži, tak je Slavie Praha, která bohužel ale skončila až na čtvrtém místě v té skupině. Přátelé, ale tohle je teda fakt extrém. Nejlepší střelec Ligy mistrů se stal Mojmír Chytil. Tak to teda nevím, jak se mu povedlo
napadlo. Nacházíme se v roce 2030 a jdeme se podívat, co se za ty dva roky změnilo. Začínáme samozřejmě anglickou ligou, kterou tentokrát ovládne Manchester United. Na druhém místě opět City, třetí Arsenal, čtvrtý West Ham, máme tady Liverpool, Chelsea, Newcastle, Brighton. Vypadá to, že se zase začíná dařit Leicester City, který se z druhé ligy vyhoupnul až na 13. místo Premier League. A v další sezóně si anglickou ligu zahraje Luton Town a Bristol City. Tady už máme konečně nějaký pořádný první překvapení. Paříž skončil až na 6. místě s pouze 55 body. A francouzskou ligu tentokrát ovládlo Olympique Marseille. Na druhém místě je Lens, pak tady máme Nice, Losc, Lille, Monaco a samozřejmě šestá je teda Paříž. Italskou ligu tentokrát ovládlo Lazio, což samozřejmě bychom teďka asi nečekali. Na druhém místě je Neapol. Třetí AC Milan, Řím a na pátý příčce je Salernitana. Redivizí ovládlo AZ Alkmaar, Ajax až čtvrtý a tadyhle ta čtyřka se nám tam furt drží, což není nějak nic překvapivého. Leverkusen opět ovládl Bundesligu a vypadá to, že Bayernu se hodně nedaří. Tentokrát to bylo hodně těsný, jenom o skóre, ale stejně samozřejmě Bayern chce jenom titul. Portugalský lize se nám furt drží tato čtyřka Porto, Benfica, Braga, Sporting. Tentokrát to teda vyhrálo Porto a Benfica byla druhá. Tohle překvapivý rozhodně je Atletico Madrid na 9. místě, 7. se umístil Real Sociedad. Takže ty týmy se tady trošku promíchaly. Na 4. místě Atletic Bilbao, 3. Villarreal, 2. Real a ligu vyhrála opět Barcelona, každopádně pouze o 3 body. No a tomuhle teda fakt nevěřím. Tottenham vyhrál trofej asi po 20 letech, vyhráli konferenční ligu 2-0 proti Rennes. V konferenční lize se žádný český tým nenacházel, ale v evropské lize ano, každopádně vyhrál i Olympique Marseille, který porazil ve finále 1-0 Neapol. Každopádně je tady i samozřejmě Slavie Praha, která bohužel byla v 8. finále proti Benfice. Byl tady třeba Arsenal, který taky vypadl proti Laziu. A ve finále ligy mistrů se můžeme těšit na El Clásico mezi Barcelonou a Realem Madrid. Do semifinále se třeba ale dostal Sporting, takže ten portugalský klub se docela opět dostává na vrchol. Konečně tady máme něco, co by se určitě v tomhle tom roce nestalo. Aston Villa se dostala do čtvrtfinále nebo třeba AS Řím. Takže se to hodně promíchalo, no a pojďte se podívat, z jaký skupiny postoupila Sparta. Měli tady Paříž a Manchester United a stejně dokázali postoupit. Ještě se jdeme podívat na nějaký nejnovější přestupy. Jude Bellingham přestoupil do Bayernu Mnichov za 200 milionů euro. Arda Güler do Wolfsburgu za 140 milionů euro. Pablo Gavi šel do Realu Madrid z Bayernu Mnichov, takže to je velký zrádce. Tchouaméni se stěhuje do Liverpoolu za 120 milionů euro, pak tady máme Cherkyho, který jde do Hoffenheimu za necelých 100 milionů. Jdeme se přesunout do roku 2033, což je od dnešní doby 10 let. Premier League ovládlo Manchester United, na druhém místě Manchester City, třetí je Brighton, Fulham, Liverpool, Arsenal, Luton tam na 12. místě a Chelsea je až 13. Máme tady Aston Villa, Wolves, Bournemouth a sestupuje třeba West Ham, Sunderland a nebo Southampton. Paříž se zpátky vrátila do formy a ovládla francouzskou ligu. Druhá je Olympique Marseille, máme tady Stade Rennes, Losc, Lille. Kde se to ale ovšem trošičku změnilo, tak je italská liga, kterou vyhrála Fiorentina. Na druhém místě je Řím, máme tady Neapol, Inter, Juventus, což je docela realistický. Každopádně v dnešní době určitě by se na 6. příčce neumístila Bologna. Eredivisie vyhrál Ajax o skóre nad PSV, na 3. místě byl Vitesse a na 4. AZ Alkmaar, takže tady už se nám ta top 4 trošku roztrhla, protože Feyenoord je na až 8. místě. Tentokrát už Bayern vyhrál Bundesligu, na 2. místě Borussia Dortmund, 3. Frankfurt, 4. Hoffenheim a Leverkusen, který to vyhrál, myslím, že dvakrát. Portugalský lize opět nic zajímavého. Sporting, Benfica, Porto a Braga, takže to je taková normální portugalská liga. La Ligu ovládl Real Madrid s obrovským náskokem, druhá teda byla Valencia, což je rozhodně překvapivý. Na 3. místě až Barcelona, 4. Real Sociedad, 5. Villarreal a Atletico až na 6. příčce. Začneme se superkapem, který vyhrál Frankfurt, který teda pravděpodobně vyhrál Evropskou ligu a Ligu mistrů vyhrál Manchester City. Každopádně v superkapu teda Frankfurt porazil Manchester City 5-3. Konferenční ligu ovládla Neapol, která ve finále porazila Real Sociedad 2-0. Ale vidíme, že těch 10 let opravdu udělalo změnu. V semifinále tady je třeba Malmo nebo Lugano. Vitória SC, Fulham, PSV, Austria Vídeň,
Vídeň, tady ty týmy byste tam fakt nečekali. Nebo třeba v konferenční lize byl Bayern Mnichov, který dostal 5-2 od Fulhamu. Ve finále Evropské ligy bylo derby mezi Arsenalem a Tottenhamem, každopádně obládl to Arsenal 2-1. Midtjylland, Fiorentina, Utrecht, to jsou hodně zajímavý kluby. No a vidíme, že tady byl třeba i Manchester United, který rovnou vypadl, nebo Plzeň, která dostala 4-0 od Celtic Vigo. A za 10 let Prej vyhraje Ligu mistrů Liverpool, což mě se samozřejmě líbí, ve finále porazí Dortmund 1-0. Ale v semifinále bylo třeba Porto a nebo Ajax Amsterdam. A v osmifinále dokonce Stuttgart, Bergama Calcio nebo Kodaň nebo Feyenoord. Nejdražším přestupem tady je nějaký Cario, který přestoupil ze Chicago Fire FC do Paříže za 225 milionů euro. Pak tady máme nějakýho mladýho talenta, který přestoupil z Liverpoolu do Interu, pak tady je Kiss, který přestoupil z Barcelony do City, Tchouaméni se stěhuje do Paříže, Gonzalo Ramos do Frankfurtu, Gravenberg do Leverkusenu, Chaibi do City, Bach do Augsburgu a tak dále a tak dále. Děkuju, že jste se dívali na dnešní video, nezapomeňte hodit like a odběr, já se na vás budu těšit u dalších videí, tak zatím čus!